k lednici. No, ona měla absolvovat v 19. roce tady. Ano. V Lednici to byla samozřejmě ještě škola německá. No. V Lednici byla žačkou jednak Hofráta Laucheho, který byl ředitelem této školy, Hofrát Wilhelm Lauche, a současně také žačkou profesora Frimla a dalších tedy vynikajících pedagogů. Jestli navazovala přímo v dálemu, to nevím, ale vím od ní, že tedy zase to byla škola vynikající. Tam studovali vlastně z celé Evropy a byla to škola zaměřená pro praxi, ale současně s vysokou i vědeckou úrovní. I v českých zemích bylo několik lidí, kteří tuto školu vystudovali, například kolega Klaus, Slovák a tak dále, a uplatnili se velice dobře. Myslíte, že třeba už tady při těch berlínských studiích se mohla potkat s Mísem, anebo se s ním spíš potkala až prostřednictvím stavitelské firmy bratří Eislerů, pro které hodně pracovala? To nedovedu odhadnout, nemluvila o tom, aspoň jsem se od ní nikdy o tom nic nedověděl, ale určitě v každém případě byla už v tom meziválečném období známá tím, že byla velice dobrou zahradní architektkou, především pro rodinné zahrady, ale to už byla vlastně u těch bratří Šiců, v těch Olomoučanech, to bylo propojené. V době, kdy pracovala v těch Olomoučanech, ona tedy víceméně těm Šicům to zajišťovala. Byli tam zahradníci a tak dále, ti se starali o pěstování, o výrobu těch rostlin. A paní Millerová současně projektovala, oni takový velmi velký materiál stromy moc nepěstovali, pěstovali jenom drobnější dřeviny a trvalky, což byla tedy doména paní Millerové. To právě tam bylo přímo, že snad ona přímo na popus těch bratrů Šiců se stala jednou z prvních pěstitelů trvalek u nás. Jistě. A prosím vás, mohu zodpovědně říct, že jestliže někdo měl evropský formát, tak to byla paní Millerová. Ona se osobně znala s legendou Pernázů, doktorem Fersterem, také ještě nás jako studenty, já jsem ji už těsně po absolvování, dovedla k stařičkému panu Fersterovi, který měl 96 let a pan Förster při těch svých letech nás ještě poučoval, co nám roste v Tatrách a tak dále. No, paní Millerová byla v kontaktech v těchto kruzích, měla třeba velice dobré kontakty s firmou Cordes. Růžařskou, protože další její láskou byly růže. Já bych se právě zeptala, navázala bych, jestli jste někdy, protože to nás zajímá nejkonkrétněji, jestli jste s ní někdy hovořil, nebo jestli ona sama třeba s vámi nemluvila právě o zahradě Vili Tugendhat a o spolupráci s Ludvíkem. To se o tom jednou, tak co si vzpomínám, zmínila, ale pro ní. To, tak jak jsem to vnímal, to byla jedna ze zahrad. Pro ní to nebyla nějak zvlášť významná záležitost. To bylo to, co ona jako samozřejmost vždycky dělala. A brala, aspoň tak, když jsme se spolu o tom bavili, brala to, jsem to získal, jak jsem to udělal. Je potřeba říct, že v tu dobu, to bylo právě v těch 30. letech toho minulého století, paní Millerová byla známa už jako vysoce kvalitní
architektka těch rodinných zahrad. Mm-hmm. Takže to určitě bylo na doporučení firmy. Dá a se to, i když přímo od ní jsem to neslyšel, ale dá se to, dá se předpokládat, že to tak skutečně bylo. O těch zahradách u rodinných vil, ano. Jestli třeba ona sama někdy některé tyto realizace těchto zahrad publikovala někde, a nebo jestli existovaly kromě časopisů architektonických, o kterých celkem máme přehled, i nějaké speciální periodika zahradních architektů nebo tady tohoto oboru, kde by mohly být její zahrady a její realizace publikovány. Já mám za to, nenarazil jsem na to nikdy. Mm-hmm. Ona těch zahrad nevím kolik, ale dělala jich určitě ne 5 nebo 6, desítky, bylo jich určitě asi víc. Jo. Mm-hmm. A ta zahrada, tedy u Vili Tugendhat, patřila, to jsem vnímal, to byla pro ní jedna ze zahrad. A ona neuznávala žádné autority, kromě skutečně autorit vědeckých, nebo odborných. Z oboru, a což teda oboru, mi zrovna nebyl v tomhle případě. Já se vám, že možná možná oni jakoby ty křídla přistříhl trošku, protože on sám měl jakousi výslednou představu, vizi, jako jak ta zahrada má vypadat. A ona podle mě byla jako jenom jakýmsi prostředníkem teda. Jeho představ? Tak bylo, protože ona to nikdy nebrala z toho, co já vím, ta vila nebyla tak slavná v té době, jo. Ale ona to nikdy nebrala jako nějaký velký počin.